Tak vážení diváci, dneska poletíme z Chicaga teda do Chicaga z Dublinu do Chicaga. Jo, tady to vidíte pěkně na mapě. Tak půjdeme na to. Poletíme letadlem Jumbo Jet, Boeingem, mezikontinentálním nebo transkontinentálním letadlem. Počkáme si zatím, než se tam načte, ty vole, to je doba. No, dělej, vole, chlapče. No a mezi tím, než nám to spustí, tak sdílejte moje videa, dejte like, odběr. Hlavně tělesně postižení a vozíčkáři, jako jsem já, vozíčkář. Ať se na to dívají a žijou aktivní život. V tomu a tím pomáhají i moje videa. No. Dáme se tím cigárou, než se nám to načte. Tady máme žvár a proubednu. Popelník si dáme sem. No. A nekuste. Dublin Tower, Boeing Alpha Sierra, Není to 747 ready at runway 28 left departure to the west. Není to zdraví a... Boeing Alpha Sierra, 747 Dublin Tower, stojí to the airport peníze. Is IFR. DFR takeoff, not permitted. Takže tady vidíte v Dublinu letadlo. Už je na ploše. 121 decimal 8 Boeing 747. Jo, už najdí. Tak, sedneme si do kabíny. Zaprem. Machinu. Pozbrzdíme. A jdeme na to. Připravte se. Na speciální let. Doufám, že dolítneme v pořádku. Kolik je hodin? Ty vole. To je, co to bylo? Tam bylo nějaké letadlo. A Porsche. Zapnem kola, 6 decimál. Center Wing, Alpha Sierra, 747
Se může posar tam, vole, jak živé. Že jsem... Dispečerovi to tam nechutnalo nějak. Čerovi to nechutnalo, tam na mě řval do vysílačky, protože tam bylo nějaký letadlo. To je jedno, vole, srát na mě. Hlavně, že letíme. Spodní prdel, vole, jaký dispečer. Nezájem, dispečeros. Letím dobře. Možná si mě spletli, vole. Myslím, že jsem americký prezident. No oni takovýma letadlama lítají. Ano, vůbec si nevšimli, o kurva, kam zás, vole, letíš, vole. Vůbec si nevšimli, vole, že vezu normální lůzery někam do prdele, na vejlet, cestující. Ty vole, tam je mlha, ty vole. Mlha je teda pěkná. Musíme vystoupat na ten mraky z kůry. Tady už je lepší. Proč je to moje letadlo? Tady na té mapě to je blbě vidět, vole. Tam letadlo tři prdele, jo. Dobře, ty vole. Skoro jo. Jsem na kurzu. On to malinko srovnal. Ty to letí na automatik, autopilota, ty vole. Jestli mi to asi zatáhne někam do prdele. Jo. To je hovno vidět.
Já se tady víc osvítím. Je vole. Co za brzy. Neujelo nikam do prdele. No. To ještě moc nesvítí, dobře. Drž tam čumák, vole, jsem tam moje krafa. No. Uvěle by, když bylo lepší. Počkej. 7 4 7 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
parado, filho. Přidává, vole, klesá, dělá si o to chcete, vole. Ještě na mě vyběhnul nějaký druhý. Kde to bude? Přijme nahoru. To jsou kurvy, vole, druhý. Já jsem taky druhý. Žerou lidi zaživa. Pálí je v koši.
vyznávají kleřskou magii, provádí obětní rituály. Tohle prostě že se klesá do prdele, vole. Podívej se na to, ty vole, kam to letí do píči, vole. To dělá, co chce, ty vole. Že jsi růže do prdele. Co jsem debil, ty vole, už mám... No, už jsem nějak vysokou, konečně. Tam neviděl jsem přes tu kameru, jaká je výška, vole, to je taky, ty vole. Jaká je výška, vole? 6760. Ty vole, to je hlas. Tom kecák buzerant, ty vole. Co je to za blba? Tady letíme dobře, vole. Ten paky, vole, strop, tam jsou budíky, signalizační přístroje, tady to taky, vole, drž tam hubu, ty vole, tam bude furt, kecat, ty vole, že to vzali, ty vole, jak bužna. Takový hlas, ty vole. Mluví jak nějaký sparchantělej Arab. Ty vole, to je hlas. To mě mrdej. To mě pojepkozy, vole. Shannon. Ještě jsme v Jirsku, vole. Už je to dobrý, už jsem se srovnal. Už letím ve vejce. Může nad kecá, vole, jak debil. Tam furt do toho. Čurák jeden. To je hlas, ty vole, jak... Podle mě z boku. Bude na to srovnám rádost. Tady teplej na drátě. Buzerantos, dispečeros. Kde to je hlas, ty vole? Tam byl takový hezký hlas, ty vole. Vydali aktualizaci a... Tak kdyby ho někdo davil, ty vole. Škrčil ručníkem. Jsem nežel, ty vole. No a letíme, vole. Doufám, že přistane, ty vole.
Jsem normálně zapomněl, kam letím, kurva. Dublinu. To vím. Dublinu v Irsku. Do Ameriky. Kdyby já jsem z toho hlasu úplně z toho zmrdím se vyjebaný, jo. Musím podívat, jo. Checklistu. Navlout. A blinu, vole. Tady to bude asi checklist, ale Paul jsem tankoval, volnil, starting, descent, no, ale nevím kam bude, clean descent, approach, landing, runaway clear, čistá, shutdown. Secure. Tyjo, to není, ty vole. To moje hlava, ty vole. Co je to, vole? Tak kolik jsem natankoval? Full empty. Max, to je vole tankování. A tam pak uvidíme. Já jsem vám to říkal vlastně na začátku. Takhle jsem to zapomněl. Protože jsem pomrtvý si a hovno si pamatuju. Proto jsem na vozíku. Až na tu hlavu je to dobrý, no. Ručička, pacička, kurva, kde je kamerka? Tady. Hurá! Zbláznil jsem se. Teď jsme, musím podívat blíž, hovno vidím. To ještě daleko, to není vidět. No, důchodce. Si hraje. Užívám si důchodost. Jezdím autos. Mám pistoleros. Revolveros. Mám dvě. Municiony. Všechno mám. Mám vaří papu pilotovi. Top Story jezdím na Židlice. Venku mám elektrikáro s vozejkos. Ten si hodím do mýho
Ferrariho. Je skládací. A 300 z místa. Avaj. Každý hovno. To kurva, to je bourák, ten to říct. No, 00. A teď tady piloty Turing. Přepneme se v kabínos. Kurva, kle, ne, ty vole. Já to řídím tím hovno, tím joystickem. Letíme dobře, vole. Akorát je tu hovno vidět v té kabině. Chci nějaký lepší osvětlení. Cognaut, kde to je, vole? Kurva, pevnina, nebo? Počkej, já se podívám na tu mapu, vole, se musím, co bude vidět pořádně. Jo, tady jsem. Ještě jsem na Tyrském, musím přelítnout oceán. Pak poletím. Jo, do Ameriky letím, se slucám. No. Víču, to není oceán. Jo, já letím z Irska. Teď poletím do Anglie, tu přelítnu a pak poletím tady tudy, to je Evropa. To je vola, to je dálka. Se podívám i na Putina. Hodím mu něco na hlavu. Nějaké fekálie by se našli určitě v letadle. Vypustili bychom záchody. Dáme si cigáru. Jo, nekuste. Není to zdravý, ale zebrou peněz. Není nic. Už kouřím, vole, po 10 let. Možná mám v tom mrtvici. Já jsem vždycky věděl, že na rakovinu nemůžu. A? Už se bude blížit Velká Británie? Budeme opouštět zemi Keltů a Druidů. A přelítneme z Irska do Anglie. Z anglické strany přece. Shannon Center, Boeing, Alfa Sierra, 747, Spassing, Van 0200. Ale i Římaní. Všichni měli spadnit na Kelty a na Eri. Později. No. Thank you.
taky v Dublinu, tam je irská republikánská armáda, IRA. Katalánsku, to je ale to je ve Španělsku, mezi Španělskem a Francií. Je to jako území Španělska, ale oni, oni ty Katalánci to neuznávají. Tam mají zase tu, ale jak se jmenuje tu, když taky vole ty, teď mi to vezdalo v palice. Ten buzeran tam furt kecá vole, hlas má je. Čurák bude žvá furt ty vole, co u cestu ne. Ty vole, to bude hod. To budu mít hlavu jak 4 týdenní zelí. 4 měsíční, 4 roční zelí. Než tam dolítnu z něj. Můžeme to. Tak, kdyby ho někdo držel za koule, vole, by ho vykleštil. No ale hlavně zdraví, jak se říká, a sexuální služenství, to je základ. Přepneme se sem kabíny, sedm novýho. Uděláme sem budíky, letíme dobře. Všechno v pořádku. Nic tam tady nehoří. Žádný výstraj nám nesvítí. Vítr nás trošku malinko odchylil od kurzu, ale jenom hodně málo. To je zanedbatelné. Ještě poletíme dlouho, se srovná. Uděláme se ven. No. Teď se podívejte odsaď. Já to dohulím. Pak se přepnem o kus dál. Tam. Nebo si tady vysedím na prdeli mozor. Až tam doletíme. Piloti, když takhle letí daleko, tak hodí takhle automat, vole, jdou spát, to mají v paži, vole, cestující ani neví, vole, si tam nedostanou, co jim je do toho. Aspoň nemají zbytečný stresíky. Musíme se přepnout. To pak jsme. Tom Cruise. Cruise. Yes. Tak počkáme si. Teď dělá zase reklama na Airbus, ty vole. Letím Boeingem. Já nevím, proč tam dávají takový debilní reklamy, ty vole, to čumí na ty píčoviny. To je jako blbejch, ty vole. Gander Center, Boeing Alpha Sierra, 747 flight level 370. Gander, Alpha Sierra, 747 Gander Center, continue as planned. Je to sám vůbec, ty vole, Gander, vole.
Jsem na to sáhne někde. To už jo, vole. Oceánus. No. American 7-1 climb and maintain flight level 380. Aha, už tam si skákal, že jsem buzel, nebuzel. Climb and maintain flight level 380 American 7-1. To je hlas. Až mi z toho stoupilo péro. Z toho by se tilovalo v kabině. To bych celá obrus. Důchod, nedůchod. To by bylo výživný. Paráda. Když jsme se srovnali. Jak to říkám? To je nic, vole. Boeing 747, you are 400 feet above your assigned altitude. Descend and maintain flight level 370. Tak se kouřím. Descend and maintain flight level 370, Boeing 747. Tak, asi přistanem. Skočíme tam. Vymakaný letadlo. Vidíš? Jsi chrochtá, vole, prezident americký, že jsi takový vítá. Má celý pro sebe, ty vole, tam zádu. Tam letí ten jeho štáb, ty vole, někde a ty tam jsou někde zalezlí. Někde u podvozku za trest. A on si tam vyvaluje prdel, vole. Přes celý levelu. Boeing 747, please expedite your descent, flight level 370. No ty vole, tam má ještě hlas, ty vole. A nevím, proč toho muzika, vole. Čemu tam je, vole? Tvoj hlas, vole. Fuj! Ještě, že je to víc. No ale... Teda, teda jsou duzy. Teda. Jakože nemám rád, ale to je žrádlo. Řekni, ty homolka, homolkovic. Teda mámo, to je ale žrádlo. Tam by se skákali šipky do moře. Žerálku bude mnou do huby. Do odevření. Boeing 747, please expedite your descent, flight level 370. No, letím dobře. Mi hlásí. Ne jak tam ten Janek blázen. Zrval jsem píčoviny, ty vole. Mám se z toho posel. Cigareta se menší. Ještě
ještě by to chtělo nějakou skleničku whisky. Nebo aspoň kus čabajský klobásy do huby. To by se mi žralo a pilotovalo. Tak, dáme stranu. Boeing 747, please expedite your descent, flight level 370. Jo. A pro vás to je to. Dáme finál. Co no. To je zase reklama, ty vole. Ono by to šlo přeskočit a pak to vystřílat, ale ty vole, to je věčnost, ty vole, než to člověk vyseká z toho a se to spojí a aby to tady ty ptákoviny nebyly. A to šeru, vole. Do té doby, než bych to sestříhal, vole, tak stojí benzín 100 korun. A Fiala by nám zadávil krky úplně. Sračně to vyšeru a užiju si život. Dokud to jde. Tak hold ještě chvíli to vydržíme. Pak půjdeme domů na přistání. Ještě já se nepřistanu v poli. Ale tady s tím to by mělo přistát. Tohle není špatný letadlo. Tam ty vole, kolikrát ty letadla jsou hrozný. Si lítají kam chtějí, tohle si zlachy mělo. No. Jo, do Chicaga, no, v USA. Nevěděl. Tak jsou druzy. A co to povede, vole, to Chicago. Pojď tam prdel s nějakým typem. Nějaký, vole. Proč se tam objevuje, ty vole? Jsem nepřišel na to do teďka, jak to rád oprdela, aby to zmizelo. To je humus první třídy, to vole, ty vole. To zmizelo. Náma je Chicago. Obrovské město, to čumíte, co? No, tím to vypadá dobře. Blížíme se. Držím pevně knipl v ruce. Lehce, teď ho nedržím. Až potom. A s tím to jde dobře. 2500. Hlavně vole, abych nepřistál zase někde na baráku nikomu. To by bylo velmi nemilé. Clear to land runway 28 right. 1000.
cleared to land runway 28 right Boeing 747. To jsem nahoru, vole. Uletím nějak moc blízko, vole. Čistá ve městě, ty vole. To by zase byly plný noviny, ty vole. Terorista. Zautočil jim na město. A ty vole. Trš, vole. Už se to blíží, vole, soudruže. Už se to blíží. O'Hare Tower, United 1117 ready for IFR departure, runway 10 right. Moje nové paměti, co mám v PC, to jak jim stíhají. Opatrně, vole, opatrně. Opatrně, vole, ne? Opatrně, ne? Ještě. A pouštíme hru. No tak, vole, klesni. Stali jsme, vole, ale... Co je, vole, už to nejde, vole, se... 121 decimal niner, Boeing 747. Line up and wait, United 1117. Cleared for takeoff runway 27 center, United 1996. United 1155, contact Chicago departure on 126 decimal 625. Good day. A? Už to jde. To chci odsouvat, ty vole. To jí polečíš pěkně na runway. Já nesmím moc, to asi hnělo. United 1117 altimeter tree 0 decimal 22204 at 8. No. Clear for takeoff runway 10 right. Kurev, ty vole. 8, ty vole. Hold short runway 10 right. United 1348. Tady to šoupnem, vole, nikam, vole. Píči, vole. Departure on 125.0. Good day. Nějak, vole. Line up and wait. United 1348. Má nějak výkon, vole. Musím pomalinku, vole. 125.0 for United 1996. United 1117 contact Chicago departure on 125.0. Azar, azar, vole. O'Hare Tower, United 1452. Tady se blíží. Druhý se svým ukrutně rychlým letadlem. Kam to jednem? Tady doprava. Pomalu hlavně, vole, tu asi něco nevypuchám. Ej, vole. No, ještě tady, vole, odrbej. Jsem to říkal, ty vole.
145, two line up and wait. Oh? Line up and wait, United 1452. United 1348, contact Chicago departure on 126.625. Good day. Čijeme letadlo, ty vole, tamhle vedle místo, ty vole. No, tam už se neustane. Skywest 4778 altimeter tree 0.22204 at 8. Flugazor runway 9 left. Stop! Clear for takeoff runway 9 left. Skywest 4778. United 145 to contact Chicago. Alright, just start saying. No, a ten kousek už dožou, vole. To už dožou, vole. Žijeme se dozadu, zamluví pana. To otočíme okolo. Tam jsou dveře. No, to by stačilo. Takže vážení pánové a dámy, kurva, já vám děkuju, že jste mě věnovali svoji přízeň a a tímto se s vámi loučím. Na shledanou příště.